Teď nás čeká Jihlava, ve středu první tým tabulky, nejtěžší soupeř, papírově, ale i postavením v tabulce, první Dukla Jihlava. Takže možná odrazový můstek k lepším zítřkům, ale určitě asi to nejtěžší, co vás doposud bude čekat. No jasně, no, tak ale bo, jako, myslím si, že první, my jsme šli s cílem do toho, že první máme být my, takže prostě my musíme porážet každýho a ať je to i hlava nebo Kadaň, prostě tak bychom měli vyhrávat ty zápasy, takže my se musíme připravit na to, že to bude těžký zápas, ale musíme ho urvat za každou cenu, no. Přesto se mi zdá, že ta Jihlava není až tak papírově silná jako v těch předchozích ročnících a přesto jsou první. V čem je ta síla podle tebe největší toho týmu? Těžko říct, no, já co jsem viděl pár záběrů, tak si je na ně hodně falu hrajou, docela dost přesilovky, docela dost brečej kucí, takže jsem zvědavý, co předvedou tady, ale nevím, no, tak oni tam mají taky, myslím, druhou, třetí sezonu ten tým pospolu nějakým způsobem, takže i to možná jsou sehraný, no, a daří se jim teď, tak uvidíme, jak to bude vypadat tady, no. Na druhou stranu vás teď, nebo máte za sebou s takovou šňůru zápasů s těmi, dejme tomu, slabšími soupeři a někdy se hraje hůř proti takovým týmům, takže v tomhle může být třeba ta svízel, že třeba teď se chtěli na vás ukázat ti horší a naopak lépe se bude hrát třeba proti hlavě. Jo, tak já si myslím, že Jihlava třeba bude hrát jakoby víc hokej v uvozovkách, když to řeknu. Prostě tam ty týmy, co jsme s nimi hráli, ty slabší, tak samozřejmě proti nám se chce ukázat každý, si myslím. Už jenom to, že Jäger je na střídačce, máme v týmu Plekyho. A prostě ty týmy si myslím, že se vybičou úplně k jiným výkonům, než když hrajou třeba s někým jiným. Takže tady v tom je to takový jakoby těžký, ale s tím musíme prostě počítat.